Ulice Borecká a její vnitrobloky byly součástí dotačního titulu, díky kterému došlo před čtyřmi lety k jejich revitalizaci. Odbočka do ulice pod koupalištěm a napojení na zadní ulici pod koupalištěm ale bohužel nebyla součástí projektu. Vzhledem k tomu, že komunikace a chodníky byly v uvedených místech propadlé, přistoupilo město s odstupem času, ale i kvůli bezpečnosti občanů k opravě, je si vyžádá necelý 1 milion korun. Nová komunikace bude asfaltová a přilehlé chodníky budou v zámkové dlažbě.